Ahoj, já tě zdravím a ráda bych tě pozvala na svůj nový online kurz, který se jmenuje Hvězdy a mandaly. Je to tvořivý online kurz, který potrvá po 4 adventní týdny, kde se budeme věnovat tvorbě transparentních hvězd, mandal a průsvitů. Je to technika, která se hodně používá ve waldorfské pedagogice a vznikají z toho nádherný takový jako vitráže, který se věsí do oken nebo do výplní skel dveří. A vlastně je to taková výzdoba pro tvůj domov, která potom dotváří vlastně atmosféru v té místnosti. Dají se vlastně vytvářet podle barev, podle ročního období a vlastně tím si dekorovat prostor. A vlastně během toho kurzu tak si vytvoříš minimálně pět různých mandal, hvězd a průsvitů celkem dohromady, kdy každý týden se ti otevře jedno nebo dvě videa s návodem, jak si takovou mandalu nebo hvězdu poskládat. Budou tam různý typy těch mandal na různý druhy a hvězd. A ve finále vlastně ty hvězdy nebo mandaly tak můžeš použít jako dekoraci pro svůj domov, případně použít jako originální vánoční dárek, což se tady v téhle předvánoční době vždycky hodí mít v záloze nějaký skvělý dárky, neotřelý, zvlášť člověk, když nemá fantazii, co dát svým blízkým. Já ti ukážu, jak ty mandaly vypadají a hvězdy. Takže takhle. Když to ukazuju, tak ono to není tolik vidět, jak to prosvítá, jako když to potom visí na tom skle, vytváří to opravdu takovou nádhernou barvu světel. Skrz tu mandalu je to taková vlastně mozaika. Tak to mám ještě jednu. Takovouhle podzimní oranžovou, jo, teď je to trošku vidět, jak si v tom hraje to světlo. A pak tady mám ještě takovejhle adventní průsvit. Ten kurz začíná 29.11. Jestli ráda tvoříš, nebo bys se ráda naučila novou tvořivou techniku, nechala se vést krok za krokem, tak se s tebou ráda v tom kurzu potkám a budu se těšit na společnou tvořivou cestu. Měj se krásně. Ahoj.